Ze zpřímeného stoje se postavte do pozice opice, což znamená lehký předklon, pokrčená kolínka, kyčle, vytažená páteř. Půjdeme do výpadu nožkou na modrou podložku. Je tam kontakt palec, malík a pata rovnoměrně, špička pata rovnoměrně. Kolínko lehce nad druhý, třetí prstík. Stojné koleno je taky lehce vytočené, že obě dvě kolínka koukají ven. Půjdeme zvednout nákup, dítě, kufr. Výborně, musí u toho být rovná záda, se pojďte pomalinko pokládat, rovná záda, žádný předsun hlavy a zase jdeme zpátky do stoje, přes opici do zpřímeného. Nejčastější chyby, které děláte při výpadu, jsou při opici, pojďte mi do stoje opice, utíkají nám ramena dopředu, hrbení v zádech, jak v hrudní, tak v bederní páteři, kolínka utíkají dovnitř. Když uděláte výpad dopředu nožkou, není tam rovnoměrné zatížení paty, malíku a palce a při zvedání břemen je tam ještě větší ohnutí v páteři, velké napětí v pánvi. Pojďte mi zase zpátky, ale s krásnými rovnými zády.